že by recenze na MacBook, no, těsně vedla. V tomto případě ale padlo jablko docela daleko od stromu, konkrétně do Číny. Kopírování není už jenom nic neobvyklého. Ovšem není kopie jako kopie, protože když se kopie povede, může to být i docela dobrá věc. No a to je právě tento případ. Xiaomi naprosto dokonale okopíroval MacBook až na jednu věc. Kde je jablko? Jo, aha, vy už se ho tam nalepili. To, co tu mám přede mnou, není nic jiného než Xiaomi Mi Book Pro. O teplu si ale inženýr ze Xiaomi nevzal jen design, ale i jeho dobré vlastnosti. Avšak, jak tento asijský notebook vyhovuje našim evropským požadavkům? No, pojďme se na to podívat. Na první pohled budí Mi notebook dojem docela kvalitní konstrukce. Obrazovka drží pevně, žádné známky klepání či špatně navržených úchytů a není ani nějak zvlášť těžká. Takže otevření pomocí jednoho či dvou prstů lze krásně provést. Mi Book je celý tvořen z hliníku, a to i včetně spodního krytu, což mě příjemně překvapilo. Po otevření na vás vybavne 15,6 palcový 1080p IPS display s poměrně tenkými rámečky. Musím uznat, že kontrast barev a ostrost obrazu je obdivuhodná. Fotografie vypadají opravdu úžasně a užití jakožto mašinu na střih nebo úpravu fotek bych neopomínal. Co mě ale opravdu zklamalo, je absence možnosti dotyku. Už takhle vás prostě začíná lákat si na tu obrazovku šáhnout. Stejně tak bych ocenil možnost 4K rozlišení. Klávesnice je dost pevná, takže se nemusíte bát nějakého promáčknutí při psaní, avšak tady se lehce pozastaví. Jednotlivé klávesy nejsou tak stabilní, jak bych očekával. A kvůli tomu se mi při psaní občas stávalo, že jsem nechtěně o nějakou zavadil, čímž došlo ke stisku i přesto, že jsem si sotva dotknul. Ale to není zas takový drobek. Co bych ale mohlo většinu z vás odradit, je absence českého layoutu. Pro ty z vás, co znají klávesnice na paměť, nebo nepíší diakritiku, to není nějaký zásadní problém. Je to hodně o zvyku. Když se ale bavíme o tom layoutu, tak Xiaomi přišlo s dost neobvyklým layoutem. Je to vlastně ten keyless layout, kam ale chtěli narvat ty plnohodnotné šipky a zároveň ještě ty funkční klávesy z numerické klávesnice jako Home, End a tak dále, což je fajn. Ovšem tento layout sebou přináší jednu doslova iritující funkci. Pravý shift je hodně uříznutý a tak je složité se do něj trefit. Poslední věc je touchpad. Velikostně je naprosto vyhovující a na dotyk hladoučký. V pravém horním rohu se také nachází fingerprint reader, který funguje skoro instantně, takže Xiaomi si tady zaslouží velký plus. Po stranách najdeme dvě USB-Ačka, HDMIčko, dvě USB-Cčka, kdy pouze ten horní je použitelný pro napájení notebooku a bohužel ani jeden z nich není Thunderbolt. Pak 4,5, 3,5 mm jack a nakonec slot pro SD kartu. Na dnešní poměry docela solidní a jo. Na spodní straně se pak nachází dva reproduktory, které i přesto, že směřují dolů, mají slušný zvuk. Tyto repráky využívají technologii Hartmann Infinity, takže byste měli dosáhnout i nějakého lepšího prostorového zvuku. Avšak pokud jste audiofil, tak vás tohle s největší pravděpodobností stejně neuspokojí. Pod spodním krytem pak najdeme dva M2 sloty, údajně oba hybridní, přičemž jeden je předem zaplněný, baterku s až 10 hodinovou výdrží, což podle mě není daleko od pravdy, mimochodem kapacita je 7900 mAh a pravděpodobně jste si mimo masivní baterky všimli heatpipy a dvou větráků, které občas zní jako taková mini stíhačka, ale svůj účel splní na jedničku. Je to sice nepříjemný zvuk, ale ve skutečnosti dělá jen 14 decibelů, takže pohodka. Po designové stránce je to tady nádhera. Ale to ještě nevíte, co vás čeká po tom, co ho zapnete. Tenhle krasavec se bohužel nedá pořídit na českém trhu, takže jsme pro něj museli zabrouzat na GearBest. To by ještě nebyl problém. Jenže po zapnutí na vás místo klasického vítejte, všechno pro vás připravujeme, nechte to na vás. Vítejte, všechno pro vás připravujeme, tato operace může trvat několik minut, to je... Vrhne jazyk v podobě rozsypaného če. Chápete to, já mu nerozumím. Bohužel, jednoduché dostahování jazykových rozšíření vám úplně nepomůže.
takže stejně musíte jít a přeinstalovat celý Windows. Výhodou tedy je, že vám stále zůstane ta digitální licence, takže nepotřebujete kupovat další klíč. Pod kapotou tohohle bad boye najdeme čtyřjádrový Intel Core i7-8550U s hyperthreadingem, takže i5, a základním taktem 1,8 GHz, který s Intel Turbo Boostem se vyšplhá až na 4 GHz. 16 GB DDR4 s frekvencí 2400 MHz, bez možnosti samozřejmě rozšíření, protože je to připájené, ale zase dopotřebuje více než 16 GB v notebooku. Pak tam máte NVMe Samsung PM961 o kapacitě 256 GB, takže rychlostně je to dost podobné 960 EVO. A jak jsme již zmínili, tak tento prostor se dá rozšířit díky dalšímu N2 slotu. Ke hraní na dušeho mi přichystalo NVIDIA MX150 s 2 GB ramky, což je v podstatě taková mobilní verze 1030. Takže o Gaming Experience Super Seducer 2 například nepřijdete. No a když jsem zmínil ty specifikace, tak je čas se podívat na nějaký ty testy, ne? Jsi řekl i5, že tam je? Jo. Ne, já jsem řekl, že to je i7, ale v podstatě je to i5, protože má jenom 4 jádra. Má 5% boost, ale těch 5% se vypadá. Jako první jsme spustili Cinebench R15. Při běžných testech náš MiBook dopadl lépe, než jsem očekával, ale když už máme pořádně benchmarkovat, tak musíme zajít do extrému. Běžné skore se pohybovalo kolem 750 bodů, což ani tak nestačilo na Ryzen 5 2400G. To pro mě ani náhodou nebylo dost uspokojivé a pro náš cíl byl z toho vytáhnout maximum. Při přibližně 10 testech a průběžným ochlazováním ve stylu dám to za okno, to musí stačit, jsme konečně něčeho dosáhli. Se skórem 842 v Cinebenchi si MiBook zajistil první příčku v našem srovnání low-end procesorů. V grafickém testu vám porazil věku 11 2 GB výramky. Avšak ale zase na nějakou dospělou grafiku to má ještě daleko. Obecně si ale myslím, že tato grafika si vede docela slušně. Přeci jenom ta MX150 je někde na úrovni té GT 1030. Ale díky tomu procesoru dostáváme o dost lepší skóre, než má třeba Vega 11 v tom Ryzenu, nebo klidně i v notebooku. To je mimochodem tak nějak na stejné úrovni. Podívejte se třeba na Superposition. Myslím si, že pokud něco dá 15 FPS v průměru na medium nastavení, tak to je na hraní docela vhodné. Ono pak uvidíte, že to dá i nějaké náročnější věci, jak eSports hry. Jo, tady spali tomu docela natrhnul prdel, ale tak když nebudete koukat na FPS, ale na body, tak upřímně 1000 bodů zní lépe jak 5 FPS. Ale hej, furt je lepší jak to naše APUčko, se kterým jsme to tady porovnávali. To mělo jen 800 bodů. Kde ale zajisté excelovalo jsou hry. Průměrných 102 FPS u CSGO a 94 u Fortniteu je absolutně dostačující i pro náročnější z vás. GTA 5 je pohodlně hratelné, jak na medium, tak na high preset, a Overwatch také doporučuji na medium nebo klidně i na high. I když pokud vám jde o ten vzhled, tak můžete klidně i epic nebo ultra, ale to moc nedoporučuji. I když tady tato věc není už na hraní, tak se na tom dá hrát dost pohodlně. Kamera je služná pro Skype hovory, ale pro zbytek věcí asi nepoužitelná. Ale mikráky jsou docela decentní. Po to, co se tady projeli celou recenzi, je asi čas na finální zhodnocení. Celkově z toho mám velice pozitivní dojem. Líbí se mi designově a ne, není to jenom kvůli tomu, že jsem zvyklý na design mého MacBooku. A po výkonnostní stránce v některých ohledech překvapil. V některých hrách třeba nepodával takový výkon, ale vemte si, není to stroj určený pro hraní. Obecně je to prostě slušný výkon, a za svou cenu vám to nabídne dost zábavy a radosti. Hodí se jak pro studenty, tak pro lidi, co cestují a nechtějí ani přijít o nějaký ten herní zážitek, pro nějaký produktivní lidi, klidně pro businessmeny a prostě tak nějak pro všechny. Ovšem tohle všechno byly pozitivní věci, ale máme zde i pár negativ. Mimo toho Windowsu, tady jde třeba i o nabíječku, která má americký Type-A plug. Dostanete k tomu tady přechodku na váš aktuální plug, tedy E-Type, a upřímně je to takové neestetické. To je pak lepší si objednat třeba protikosa ten A-Type nebo B-Type a udělat si doma americkou zásuvku. Jak údajně se tohle dá nabíjet i 9V Qualcommem,
Takže pokud byste si náhodou zapomněl nabíječku a kamarád by měl Qualcomm, je to výhoda. Ovšem, klasickou 5V nabíječkou to nejde. Zase ale tou jejich nabíječkou můžete nabíjet váš mobil. Další problém je ta dostupnost. Jak jsem již zmiňoval, tak tento Pro model je z Gearbestu, což je asi nejlepší volba, jak tohle získat v Česku, protože je to jediný čínský obchod, ty tady má nějaké zastoupení a v případě tady nějaké reklamace to prostě pošlete do českého skladu. Stejně tak to dokážou importovat bez cla nebo při výběru Priority Line vám ho případně proplatí. A abych tohle furt nezastával, tak to má i dost much. Třeba jednou se nám stalo, že to prostě nedokázalo detekovat to NVMe, ale pak zase najednou ho to začalo detekovat prý 4x, jo, to udělalo, OK. A je to prostě divný chování. Stejně tak každá verze BIOSu má úplně jiný funkce, furt tam něco mění, předělávají, odebírají a mají v tom prostě stejný bordel jako v názvech svých telefonů. Přejdeme tady k té konečné otázce. Vyplatí se to? Ale upřímně, který jiný Windowsový notebook vám dá takhle dobrou výdrž baterie v porovnání s výkonem? Dobrou alternativou může být třeba LG Gram, Razer Blade Stealth nebo Lenovo Yoga 920, ale to jsou všechno notebooky přes 40 000. Za tu cenu máte vojetou jedničkou Fabii v dobrém stavu se sadou zimních gum. A co byste si tady raději koupili? Levný kvalitní čínský laptop za cca 24 000 českých korun nebo vojetou jedničkou Fabii v dobrém stavu se sadou zimních gum za dvojnásobnou cenu jak tohle? No, já v tom mám jasno. Koupil bych se MacBook za 40 000. Pokud si vystačíte pouze s Air verzí, tak to je na tom výkonnostně stejně, ale postrádá pár funkcí a kvalitu. Ale dá se koupit v Česku. Pokud se vám tady tohle video nelíbilo, tak víte co, počkej, já se to musím odložit. Víte co máte udělat, ale pokud se vám líbilo, tak určitě dejte like, můžete dát subtrému to tadyhle pod videem, kliknout na tuhle hlavu. A taky navštivte naše Tech Forum, kde se můžeme povědět o notebookcích, o počítačích, o Xiaomi notebookcích a o všem dalším. A taky se podívejte na jedno z těchto videí. Čus.